Čau. Docela se divím, že tu ještě seš. Protože já jsem tady zase měsíc nebyl, nebo jak dlouho? Nevím. Každopádně, čau. Vítám tě u dnešního informačního videa. Po hrozně dlouhý době zase. Dneska ti chci říct, co se s mým kanálem bude dít v budoucnu. A jak chci, aby vypadal minimálně v blízké budoucnosti. Protože, jak je vidět, tak tenhle z těch informačních videí bude ještě asi dost. Protože nejsem schopný mít jeden stálý názor a toho se držet a pořád to měním. Takže tak to bude asi i v budoucnosti a prostě každou chvíli bude vycházet nějaký informační video, kde ti prostě řeknu, jak se cítím a jak chci, aby můj kanál vypadal. Každou chvíli se měním, každou chvíli mám na svoji tvorbu a na to, jaký chci vést jiný názor. A teď jsem přišel s nějakým dalším zase asi po měsíci, takže tě vítám. Ne, upřímně, chci vědět, po jaký době vychází video. Já za chvíli přijdu v těch 100 000 odběratelů. Proboha. Tady furt do minusu. Dobrý. Poslední video vyšlo před 3 týdnama. Za 4 dny to bude měsíc, co vyšlo poslední video. Takže vy, když to v tenhle ten moment vidíte, tak už to ten měsíc nejspíš je. To je zase docela pěkný obdobíčko, kdy jsem si dal voraz od YouTube. Aniž bych to nějak ohlásil, omlouvám si za to. Fakt mě to mrzí. Mám proto několik důvodů a několik výmluv. Jedna z těch hlavních je, že nebyl čas. A protože se věnuju sobě, věnuju se lidem v mém životě, věnuju se svým zájmům a mezi ně v poslední době nepatřil YouTube, i přestože bych byl rád, kdybys tam znova vrátil. A proto se pořád snažím vrátit na ten YouTube a doufám, že teďka už to naposledy, přestože jsem to říkal před tím měsícem. Tak doufám, že teďka už se toho teda držet budu a pokusím se vám to tady podat a připravit tak, abych se toho držel i já, toho, co tady budu říkat. A další důvod byl ten, že YouTube algoritmus. A další důvod byl ten, že YouTube... A dalším důvodem byl YouTube argo... Kurva. A dalším důvodem byl YouTube algoritmus. Já to neřeknu. A dalším důvodem byl YouTube algoritmus. Protože já už jsem měl chuť se vrátit před nějakou dobou. A teď jenom rozkliknu ty odběry. A vidím, jak vlastně velká většina YouTuberů, ať už to bylo teda na YouTube nebo na jejich sociálních sítích, brečela, že algoritmus je úplně v prdeli. Protože i aktivně točící tvůrci přicházeli o odběratele a dostávali se do minusu. A šíleně jim klesly views. Četl jsem o tom od velký spousty lidí a všechny to sralo, nikdo nevěděl, co s tím je. A teď už to vypadá, že se to částečně uklidnilo, takže jsem přišel zase nastolit nějakou tu... prostě jsem zpátky. Už po čtvrtý za posledních pár měsíců a v minulém videu jsem říkal, že už doufám, že se vracím naposledy. Nebylo tomu tak. Změny, ke kterým se chci dostat už od začátku tohohle z toho videa. Chtěl bych pozměnit to, co jsem říkal, protože jak jste sami viděli, tak jsem to opravdu nezvládal a hlavně vycházely poměrně hovna. Tím nechci schazovat svoje videa, které vyšly v posledních těch 2 měsících, protože měsíc nic nevyšlo, že jo? Ale nebylo to asi úplně to pravý ořechový. A jak jsem už teďka říkal, já nemám prostě tolik času, kolik jsem mýval dřív na ten YouTube a já jsem ani dřív nestíhal 3 videa týdně. Já jsem se zařekl, že budu tvořit 3 videa týdně a řekl jsem to asi před těma 2 měsícema a držel jsem z toho asi 2-3 týdny. Potom jsem zjistil, že už to opravdu nezvládám a hlavně videa, které vycházely, nebyly videa, se kterými jsem byl maximálně spokojený. Spíš to bylo tak, že jsem přišel ze školy nebo odkudkoliv domů, byl večer a já jsem si řekl, ty vole, já nemám na zítra video, musím něco rychle splodit a měl jsem na to opravdu chvíli, takže ten edit i ty videa tak vypadaly, bych řekl. Nebyl jsem na to úplně pyšnej a já už nechci dělat do budoucna takový ty videa, u kterých budu sedět 10 hodin a bude tam hrozně přestřelený edit. Já bych chtěl prostě takový v klidu videa, kde si zahrajeme nějakou hru, nebo si popovídáme o nějakém tématu, nebo si na něco zareaguju. Prostě hlavně v klidu. Už jenom jak slyšíte na té hudbě v pozadí, to je prostě to, co já chci v těch svých videích. Žádný NCSko, žádný Trap Nation, žádný takovýhle hrozný bomby, který vám urvou uši. Něco klidného, nějaký vyčilovaný beat do pozadí, který prostě nenaruší tuhle tu klidnou atmosféru. Žádný vykřikování, falešný reakce. Tím neříkám, že jsem je dřív měl, já jsem od té doby taky trošku povyrostl, než když mi bylo 12 a křičel jsem, když mi padla legenda v Royalku. Nebo 13, nevím kolik mi bylo. Prostě nebudu už to tak přehánět, chci být nejvíc reálný a nejvíc upřímný k vám tady. Tak jak se teďka vyjadřuju, tak jak teďka mluvím, to jsem prostě já. Takovej, jaký chci být a takovej, jaký se vám chci prezentovat na YouTube. Nevím, jak dlouho mi tohle z toho vydrží,
ale videa bych chtěl hodit na jedno, spíš dvě, jedno je málo, takže na dvě videa týdně. Chtěl bych se věnovat, teďka hrozně hraju Clash-ko, ale tím nemyslím Clash Royale, ale hraju Clash of Clans a to je jakože docela brutálním způsobem, jsem na tom docela závislý, protože jsem si od toho dal asi roční nebo snad dvouroční pauzu a ta pauza byla znát a mě ta hra prostě šíleně chyběla, takže už ji zase pařím. Zase je to jenom chvilkový, nevím jak dlouho mi to vydrží, ale z cocka jsem slíbil lidem v klanu nějaký video a myslím si, že by to mohlo bavit i vás, i přestože ta hra je samozřejmě už mnohem méně hraná než bývalá, nechci použít to slovo mrtvá, ale prostě méně hraná. Tak mě ta hra prostě baví a chtěl bych vám z ní ukázat nějakej, chtěl bych vám z ní natočit zase nějaký to video po hrozně dlouhý době. Sem tam určitě bych chtěl vydat ještě nějaký royálko a pokud se najde čas, příležitost a bude o to zájem, tak samozřejmě budou vycházet i videa nějaký jiný, nějaký vecpaný mezi to, anebo ať už to budou videa úplně o něčem jiným, to je úplně jedno v tuhle chvíli. Nebudu stanovovat žádný dny, kdy budou videa vycházet, budu se snažit dávat alespoň ty dvě videa týdně. Zároveň nic neslibuju, protože se znám, protože vy už mě znáte nějakým způsobem, jak to s mýma slibama dopadá. Takže to by bylo asi všechno. Já bych ti chtěl poděkovat za pozornost a chtěl bych ti poděkovat, že jsi dokoukal tohle video až do konce. Pokud se ti líbilo, můžeš samozřejmě pozitivně ohodnotit. Pokud jsi tady někdo nový, tak ten zvolení přihlásit odběr. Pokud jsi někdo, kdo mě sledoval a ten odběr už zrušil, tak ho klidně můžeš vrátit zpátky. A jak říkám, tohle z dnešního videa všechno. Těším se na tebe zase příště. Měj se krásně a nazdar.